Dobrý večer, vážení diváci, a vítejte u 19. epizody Nahrávek ovčí babičky, vašeho měsíčního podcastu, kde zhodnotíme kompletní seriál v čase dvou sitcomových epizod, včetně reklam. Já jsem váš hlavní moderátor Pavel a dnes tedy nejsem hlavní moderátor, pozor, velké překvapení. A samozřejmě na to nejsem sám. Se mnou tu jsou Maruška. Nezdárek. Jak bylo v práci? O, v pohodě, já jsem sice byla v práci, ale nepracovala jsem. Dělala jsem tam svou druhou práci, takže to bylo hrozně meta. Mm-hmm. Takže klídeček. A dále je to náš tesař lomeno truhlář Kozís. Halo, halo. Stálo ti to za to, ty poličky? Jo, teď pomůže, je to krásně přístupňová poličko, knihovna a je to velice, velice, vypadá to bizárně, ale jsem na to pojď. To jsi sám navrhl a postavil? Tak jako navrhl to tak nějak osud a ten prostor samotný, ale jo. Hezky. Přesný. Osud. Super, ano. Tak já, jak už jsem avizoval, tak teď předám slovo Marušce, našemu hlavnímu moderátorovi. Entuziastický jasot. Entuziastický jasot. Dobrý večer, já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu a dneska se zaměříme na další seriál. Chce někdo prozradit, jaký to bude, nebo co mám udělat já? Všichni naraz, to řekneme. Udělám to já, tak jo. A na to se to ale nebude synchronizovaný, když to řekneme naraz. Dobře, tak já to nebudu, dál napínat. Dneska se budeme věnovat seriálu BoJack Horseman. BoJack Horseman! A nejdřív začneme klasicky otázkou a trošku zjistíme, co jsme dělali od té doby, co jste nás naposledy slyšeli. A začneme tím, co jsme viděli, jaké seriály, možná nějaké dobré filmy. Co třeba Kozís, náš tesař? Já jsem teďkom se svojí ženou viděl naprosto úžasný film, který musím všem doporučit a nejspíš to bude i letošní žhavý kandidát na Oscary, že vyhrál všechny hlavní ceny Zlatých globů, to byl teďkom minulý týden. A to je? A jmenuje se to Tři billboardy kousek za Ebbingem, nebo Three billboards outside Ebbing, Missouri. Mm-hmm. Je to od režiséra Martina McDonagha. ano, který natočil třeba takový super filmy jako i V Brugách nebo Sedm psychopatů a tady to je jeho taková podivná asi pokračování jeho trilogie, protože tato jeho styl s brutálně černým humorem a dost tvrdým příběhem, kde hlavní hrdinka, kterou hraje Frances McDormand, tak jí to zabili dceru a znásilnili a ona se s tím nějakým způsobem vyrovnává. A začíná to, že si koupí tři billboardy hnedka se svým barákem, který jsou podél cesty k tomu městečku Ebbing. A vlastně je to takový důrazný oslovení místního šerifa a právě tady tím svým kouskem, že tam dala ty billboardy, tak rozpoutá takový podivný rozkol té společnosti toho města. Hmm. A je to fakt výborný. Jako. Naprosto mrazivý, skvělý film, sjednocený téma, úžasný herecký výkony a scénář, režie, všechno. Jako. Chytal jsem se prostě za vlasy půlku času, co jsem to pozoroval. Hezky. Tak to zní super. A co třeba ze seriálu něco? Nebo teď nesleduješ? Seriál, hele, vůbec. Nevím, já furt se jakože dokoukávám na Parks and Recreations. A, cool. Ale jinak seriály moc nějak na to není čas a popravdě ani nějak, nevím, nálada, no. Ještě. Ale většinou před faním si pustím tak dvě, tři epizody Parks and Recreations, kde je úžasný Nick Offerman a to mi vlastně ke štěstí stačí. Hezky. Tak jo, dobře, co Pavel? Já jsem konečně dohonil svůj seriálový deficit a pokusil se být stručný. Pustil jsem si Punishera, docela sranda, krvák jako blázen, takže s lepším povaha bych to nedoporučil, ale bylo to docela záživný, překvapivě.
No a pak jsem akorát dohnal všechny ostatní seriály. Začaly nový Agents of S.H.I.E.L.D., jako ještě lepší než ty předtím, takže určitě doporučuji se k tomu vrátit. Jím to třeba si zdali pauzu. No, to je za mě tak asi všechno. Dobře, dobře, zajímavý. Tak jo, já jenom musím podotknout, že jsem se konečně podívala na Better Call Saul velmi rychle. A celou třetí sérii jsem viděla během jednoho dne. To bylo strašně dobrý. A jsem z toho úplně hotová. Potom jsem... Dívala jsem se trošku na Young Sheldona. Musím to přiznat. Viděla jsme prvních 7 epizod tak jako napůl ironicky. Jo, jasně. Ale jako ani to, no, ono je to tak špatné, že se tomu jako ani nedá smát. Já se ráda dívám na věci takým tím ironickým, že jako to je tak špatný, že mě to bude bavit, jak je to špatný. Ale ono je to tak špatný, že to vás ani jako nebaví. To je prostě fakt jenom smutný. Šíleně smutný. Pak jsem viděla, včera zrovna jsem se dívala na Black Mirror. Viděl jsi někdo Black Mirror? Jo, vlastně viděl jsem z té nové série asi 4 epizody, ale já jsem myslel, že to skoupil Netflix, takže vlastně jo, už to nedělají angláni. Už to není tak dobrý, ale ty, já jsem viděla první není, dvě není. Z první série a úplně jsem z toho hotová, já jsem nemohla spát, šla jsem spát v 6:30 ráno, jsem konečně usla po té první epizodě. Ta úvodní je úplně mrtě dobrá. Ta úvodní je úplně wow. Každopádně. To je s tím prasetem? Jo, to je s tím prasetem. Jo, jo, jo. To je s tím prasetem. Oh my god. Každopádně tak. No a viděla jsem taky začátek nové řady Arrow, která je absolutně katastrofální a je to tak smíchu. Uste. Ale mají hezký logo, že tam neprolíná jenom to logo Arrow, ale jsou tam jakoby loga i těch jeho ostatních kámošů a každý má své logo. Tak to je nice touch. Tak na to se musím kouknout. To bylo milé, no. To je vše za mě. No a teď se asi přesuneme k dnešnímu tématu, jestli nikdo nemá moc co proti. Už to moc protahujeme, jdeme. Dobře, jdeme do toho. Takže začneme. BoJack Horseman. Já mám tady na vás, pánové, takovou první otázku. A nechci, abyste nad tím přemýšleli dlouho. Chci, abyste mi řekli, co vás tak první napadne, když se řekne seriál BoJack Horseman. Nějaká věc, nějaké první slovo nebo fráze. Pavle, začni. Mně se mě baví ta podkova, co je za tím názvem, doslova v těch titulkách. Dobře, dobře. To je ta nejvíc přízemní asociace ever, já vím. Tak jo, Kozíš, co se vybaví tobě? Já teda troufnu Pavla s přízemností, protože kdybych ten seriál neviděl a nevěděl, o co se jedná, tak BoJack Horseman zní jako jméno retro pornoherce. Výborně. Já musím říct, že když mi byl BoJack Horseman doporučen, tak jsem vůbec netušila, co si pod tím mám představit. A nebylo mi zaprvé řečeno, že je to animovaný. A takže jsem si celou dobu říkala, co? A myslela jsem si, že je to nějaká show o nějakém detektivovi prostě z 80s, který se jmenuje BoJack a má taky ten klobouk a řeší ty vraždy, něco jako TL, soukromé očko. A skutku. A tak jsem byla velmi, velmi překvapená, když jsem se na ten seriál reálně podívala. Takže povězte mi, jak byste tak shrnuli ten seriál ve dvou, ve třech větách nějakému kamarádovi? Vy začnete mluvit, že jste se začali dívat na BoJack Horseman, on se ptá, a co to je zač? Tak co byste mu řekli? Kozís, otázka na tebe. Že je to animovaný komediální seriál ze světa, kde pospolu žijou lidé a personifikovaní zvířata. A vlastně odhrává se to v tím paralelním vesmíru, řekněme Hollywoodu, jako za zákulisí Hollywoodu. A tak. Yes, super. Pavle, dodal bys něco? Je to o takovém depresivním humanoidním koni, který hledá smysl života a hledá ho jako většina lidí v alkoholu, což samozřejmě vede k určitým problémům. A drogách v jeho životě, ano. A jo, no. A jako většina autorů, tak píšou o tom, co znají a znají Hollywood očividně, takže to zasadili tam. Takže tak. Ano, já bych souhlasila. Takže jsme se shodli na tom, že jako to není úplně taká nejklasičtější seriál. Není to úplně realistický seriál, takže to je taky trošku divný. A mě by zajímalo, jak jste se k tomu tady dostali. Jestli si můžete zamířit na Kozíze, ty jsi říkal, že jsi to věděl už před nějakou dobou.
Jo, ale skončil jsem někde v půlce druhé série a pak jsem se už k tomu bohužel dál nedostal. Já jsem se k tomu dostal jako k seriálu Brickleberry nebo Ricka Mortyho, k většině těch komediálních animáků, že jak jsem ještě minulý rok bydlel na nabitě s bývalým klubujícím s Jirkou Dvořákem, tak on vždycky přišel na fieldu na přednášku jednou za čas a vždycky se vrátil s tipem od spolužáka na novej ujetý seriál. A vždycky jakože já jsem byl ten pokusný králík, já jsem se vždycky pustil první pár epizod a řekl jsem mu, jestli se na to má dívat nebo ne. To má dobře. Takže tak jsem se dostal k Bohužíku Horsmanovi, no, já jsem během dvou dní zkoukl jako skoro sérii a půl. Takže přes doporučení od absolutně neznámého člověka. A super. Já jsem se k tomu dostala přes doporučení od známého člověka a doporučil mi to právě jeden z mých velmi, velmi dobrých kamarádů, který mi doporučuje strašně dobré věci. Mnoho z nich budeme určitě v podcastu ještě v budoucnu rozebírat. No, výborně. Proběhlo to tak, že my jsme spolu seděli u nás v hospodě po mojí směně a povídali jsme si a on zrovna měl byl plný dojmů prostě z třetí série Bojacka a opakoval mi asi 3 hodiny, že se na to mám podívat. Ať se podívám na Bojacka Horsemana a já jsem říkala, no dobře. Tak dlouho to do mě hostilo, až jsem nakonec řekla, no dobře. Sliboval mi, že prostě po 2 sériích tohle seriál budu úplně zničená a budu brečet a nebudu vědět, co si mám počít. A jak se to vůbec stalo, že prostě brečím kvůli koni. A co slíbil? Kůň tě kopnul do obliče. Co slíbil, tak se i stalo. Ale kůň mě naštěstí do obličeje nekopnul, kopnul mě spíš do srdce a do duše. Bolí to. Sorry, já přestanu. Každopádně, Pavle, to ti řada na tobě. Já se snažím dávat do toho podcastu víc emocí, takže to bylo moje emocionální zařechtání. Každopádně, mě do tohoto seriálu uvrtali moji podcastoví kolegové, možná je znáte. A to je ten důvod, proč jsem se na to podíval. A taky je to úplně ideální. Já jezdím 20 minut do práce autobusem, takže je úplně perfekt si tam pustit prostě. Tak takže jo. Jsem to vlastně během 2 týdnů zkonzumoval. Hezky. Všechno. To je impresiv. Dobrý výkon, chválím. Děkuji. Tak já už jsem zmínila, že je to poměrně neobvyklý seriál, ale je to zvláštní na animák. A čím je to vlastně zvláštní? Je to teda animovaný seriál, ale já bych to úplně za takový klasický animovaný seriál neoznačila. A to hned z několika důvodů. Já nevím, jestli k tomu chcete něco říct. Co vás napadne, čím se ten seriál tak třeba liší od těch ostatních? No jako nechci zmiňovat zase jako jenom, že jsou tam ty personifikovaný zvířata, ale oni, jako, nevím, máme tam potom k tomu otázku další, nebo můžu to už nakousnout teďko? Můžeš to nakousnout klidně, Že normálně, nevím, jako máš, že jo, bajky, tak jako tak jsou prostě personifikovaný ty zvířata, prostě, že nějaká ta specifická vlastnost, že v dnešní době právě bajky se už nedělají a mně to přijde hodně, hodně bajkerský. Nice. V tom, že vlastně je úplně jedno, jestli ta postava je člověk anebo zvíře v tom seriálu. Vidím v tom, já v tom nevidím zvířata vlastně v těch postavách, já v tom fakt vidím prostě postavy jako lidi. Že vlastně jakoby to, že třeba hlavní moderátor je tam prostě jako velryba, tak to je úplně typický prostě jako vždycky, jak mají všechny ten neupřímnej nováckej úsměv, se zpráv novy. A prostě jak mají obrovskou tlamu a jenom prostě jako opakujou to, že prostě zemřel prostě plný autobus prostě lidí někde tam, a celé chodce se tam usmívají a plný pustí prostě jako, že se narodila nová panda někde prostě v New Yorku. A takhle přesně funguje vlastně i náš svět. Ale aby jsme si to uvědomili, tak právě možná je dobrý používat neobvyklý postupy. Třeba jakože ukázat zvířata jako lidi, anebo lidi jako zvířata. Ano, mě to na tom přijde na tom seriálu hrozně fascinující. Je to prostě, uvedu příklad té jedné postavy, která je pes, ale humanoidní pes, jedna z hlavních postav, že jo, Mr. Peanut Butter, na kterým je prostě vidět, že
když je nadšený, tak prostě se mu zvednou ty uši nebo tak a čichá tam, občas hledá stopu a tak. A je hodně loajální, hrozně ze všeho nadšený a má strašně rád lidi. A je to zajímavá volba takhle ty lidské vlastnosti reprezentovat tím, že je ukážu jako zvířata. A ještě bych maličkou vsuvku, jestli jste zaznamenali třeba v porovnání. Na streamu se teďkom objevil umuflo na něco. Krmelec umuflona. Že vlastně tam jsou taky, že to je hraný seriál, ale jsou tam prostě třeba Paveliška tam hraje zajíce ukecanýho. Všichni jsou tam jenom alkoholici a je to vlastně oproti tady tomu absolutně nedotažení ty podstaty těch zvířat a těch charakterů a je to vlastně velice špatně udělané. Nebo jakože používají to spoustu tvůrci, tady ten postup, ale ne všem se to daří udělat dobře a kvalitně. A tady myslíš, že se to povedlo? Myslím, že určitě jo, protože, jak říkám, já jsem vlastně fakt zapomínal, že sleduju vlastně zvířata. Vlastně pro mě to byly opravdu jako vlastně skuteční lidi, jenom by si vypadali jako zvířata. Pavlo, mně přijde, že tě tak zanedbáváme. Chtěl jsi k tomu něco říct? No to se jak stane, když najednou to nevedu, tak nemám co říct v podstatě. Já se skrýval za tím, že to můžu moderovat. Ne, tady k tomu jste řekl asi všechno, co jste mohli. Já jsem Já. si teda myslel, no Pojď. dobře, asi mám co říct. Já jsem si teda myslel, ty zvířata jsou jenom kvůli těm jakože odpalovacím jednorázovým vtipům, jak se uvádějí ty scény v tom seriálu často, jakože třeba, já nevím, jak to byl ten kladivon, který zatloukal hřebík hlavou, že jo, nebo tak. Nebo doslova o kobylky v publiku a tak. Takže, ale jestli je v tom další význam, tak je líp, no, to jsem možná podcenil ten seriál. Já jsem ho tam neviděl osobně. Já si myslím, že já jsem tady měla ještě právě poznámku v našich poznámkách a v jedných pozdějších sériích je tam vlastně taková zápletka, kdy se spolu dají dohromady kočka a myš. A jako v romantickém vztahu. A že potom nastane taková situace, kdy vlastně ta kočka jde k té myší, do té myší rodiny na večeři a zjistí, že oni vlastně ty myši nesnáší kočky. A je pak tak jako konfrontovaná s těmihle těmi předsudky a je v tom, myslím si, že docela taková hmatatelná nějaká metafora rasová nebo náboženská. A že je to taky trošku komentář na tyhle ty problémy ve společnosti. Jestli byste souhlasili. Rozhodně. Ano, rozhodně, ano. Tak to je super. Jestli toto bude takhle fungovat celý podcast, tak to bude úplně úplně top strop, děcka. Rozhodně. Souhlasím. Výborně, tak pojďme tedy k dalšímu bodu. A my jsme většinou u seriálů našich popisovali, jak třeba vypadá taková typická epizoda. A já jsem to tady pojala otázkou, co tedy bude člověk čekat od takové epizody Bojacka. Jak je to dlouhé, je to všechno stejné, prostě má každý díl svou vlastní zápletku, nebo jak to tam funguje. Pavle, kdybys nám o tom třeba něco řekl. No tak, můžete čekat takovou další sitcomovou epizodu, takže kolem 25 minut, prostě stopáže. Myslím, že tak nějak jsem to trefil, průměru, Já si jak myslím, to že jo. vychází. Můžete očekávat příběhy pěti hlavních postav víceméně, které se občas jakože prolínají, občas ne. A většinou je ta zápletka té epizody jakože dá se prostě vzít samostatně, ale samozřejmě nějak zapadá do širšího kontextu. Občas máte, že jo, epizody, které na sebe přímo navazují, ale není to jakože podmínka. A taky jsou tam samozřejmě asi jako v každém seriálu dlouhodobý prostě vývoje těch postav a jejich vlastně storylines, které se prolínají celou řadou třeba. Nebo tak. Takže v tom je to takový klasický sitcom, bych řekl. No. Jasně. Já bych tady zmínila, že si myslím, že je to ten seriál daleko víc dlouhodobě orientovaný. Samozřejmě je pravda, že tam je většinou nějaká jako zápletka, taková ta prostě humorná, ale strašně moc věcí v tom seriálu je prostě dlouhodobých. A to je třeba jedna věc, kterou já mám na BoJacku strašně ráda. To, že někdo udělá rozhodnutí v první epizodě, který má následky o 20 epizod později. A nebo prostě ten payoff přijde až o třeba 20 epizod později, ale to já asi zmíním až v té pozdější části. Konkrétní příklady, které jsou třeba i spoilerové a tak. Ale jo,
Jo, tak abych teda konkretizoval to svoje, jestli můžu, tak jakoby není to o vývoji příběhu, je to o vývoji těch postav. A ten je jakože hodně serializovaný, no. To je pravda. Serializovaný ve smyslu, kdybyste... Serializovaný oproti epizodické, to jsou ty dva pojmy, které se používají. Ano, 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 dobře. Jo, tak. Dobře, aby jsme to vysvětlili, než bych já ty pojmy neznala, rozumíš? Já samozřejmě jo, chápu. To vím, co to znamená. Víme, co znamená protagonista všichni, že jo? Já jsem jenom chtěla pro naše diváky, že jo? Kteří třeba tuto terminologii neznají. Dobře. A co třeba o tom, jaký to má takový tón, je to spíš vtipné, nebo je to spíš temné, obrátím se třeba na Kozíze, co bys o tom řekl? Tak z toho, co můžu soudit, to jsem tam viděl, a vlastně jako i ty úvodní titulky, podle mě tak jako nastavujou už tu rovinu toho, že vlastně bude to sranda, bude to velká sranda, satira a parodie, ale zároveň rozebírají hodně tvrdý existenciální otázky, jak může být člověk vůbec šťastný v dnešní společnosti, odvážně to jako ta vyhaslá vlastně jako seriálová hvězda, která furt se tak nějak hledá a už má jako ten vrchol té slávy má kůži za zenitem, ale vlastně, no, podle mě jedna z velkých jako otázek tejto seriálu je, jak může být člověk šťastný v současnosti. Jo, no, to je pravda. Což teda jakože samozřejmě může mít, nese sebou spoustu humorných situací, ale zároveň i hodně, může to být i depresivní a až smutný a dohání to ke slzám. Hezky. To si dobře shrnula, já bych s tím takhle souhlasila. Ale si se tak pěkně nakousnul, my jsme teda Boučeka samotného ještě nepopsali, kromě toho teda těch základních věcí, že je to kůň. Takže... Ty už jsi tady začal, že on je vlastně vyhaslá seriálová hvězda. Já bych to trošku doplnila, aby jsme diváky uvedli do toho teda, kdo je Boužek samotný. Boužek je vlastně herec, seriálový herec, který měl, nevím jestli v 80. nebo v jakých letech, v 90. To bylo 90s, protože to je v té písničce. Přesně, ale přesně tak. On měl sitcom, který se jmenoval Horsin' Around a který byl velice populární. Byl to sitcom o tom, o právě o koni, který adoptuje 3 lidské děti a byl to takové milé, všichni se tam měli rádi. Ale bohužel teď už v tuhletu chvíli, po těch letech si lidi toho Boudžeka pamatují už jenom jako toho koně z Horsin' Around a od té doby nic dalšího moc neudělal. Takže žije v takové své vile, prostě nahoře v Hollywoodu a trápí se. Neví, co má dál dělat se svým životem a neví, kdo pořádně je. A co byste, dodali byste k tomu ještě něco? Co je důležité vidět o Boudžekovi? Že nežije sám, že ano. Je tam druhá vlastně hlavní postava, nebo jakože... Wow. že tam s ním bydlí povaleč Todd, který ho hlasově stvárnil Aaron Paul, což je vlastně Jesse Pinkman z Breaking Bad. Jesse Pinkman in the house. Yes, science. A je to vlastně jeden z producentů tady toho seriálu, že vlastně díky němu to taky vzniklo, že tomu věnoval peníze. A vlastně jako to je jeho taky trošku druhý počátek tak nějak toho Boudžeka, že Boudžek je takový sarkastický, nechci říkat člověk, je to sarkastický kůň? Je to kůň, nesmíme na to zapomínat, dětka. Ano, ano, je to furt kůň, má kopyta, ale chodí pod dvou. Ano, to je zajímavé. Tam je totiž jedna scéna v třetí sérii, kdy tam běží hromada koní. A oni běží jako normální koně. Kde je ta hranice, jako? Chápeš? Jsou někteří koně humanoidní a někteří jsou jenom koně? To nevíte, co? Já to taky nevím. No, to je něco, jako když si děláme na dokument na Australopithéka a říkáme si, je to člověk, není to člověk. To je deep. Evoluce. Wow. No, třeba začínáme kopat docela hluboko.
Já Jo, my. myslím, že bychom se měli možná trošku vrátit na tu linku. Dobře. A jaké jsou tedy ještě další postavy, které jsou kolem Boužek a Pavla? Pověz nám něco ještě. No tak, Bouček má kamaráda v úvozovkách, který je ten humanoidní pes, jak jsme ji zmínili, jménem Mr. Peanut Butter, který měl v 80. také svůj vlastní seriál, ve kterém... No ne, to měli až po něm právě, to nemohlo být v 80. Jo, v 90. sorry, já už jsem taky hlubý. No prostě měl ekvivalentní sitcom a myslí si, že je to Boučekovo hrozný kamarád, ale Bouček ho ve skutečnosti tak moc jakože nebere. Ano, a čím si třeba myslí, že to je? No, protože nesne si to, ne? Nebo Doslova. v něm Boužek Jasně, Bouček není schopný být šťastný, to je jasný, ale ale... ne, ale třeba Boužek prostě v něm vidí to, jak by mohl být šťastný a jak by mohl být veselý a společenský, ale jelikož Boužek sám toho není schopný, tak ho ten Mr. Peanut Butter hrozně štve, že jo? Ano, já souhlasím. Podle mě je to vlastně čistá závist toho, že prostě Mr. Peanut Butter, mně je to třeba nejbližší postava, protože vlastně on se nenechá schodit ničím, co se mu stane špatného. Prostě on vidí život taky daný takové, jaký je a užívá si ho plnými doušky. Prostě jako pes. Jemu stačí i ta kost. Jemu fakt stačí malinko v tom životě a vlastně jako to, on je stělesněním štěstí. Nebo jako, že prostě on ho ani nehledá, protože ví, že ho má. Že je šťastný za to, že je živej. Přesně jak řekl Kozís, to jsem přesně chtěl vyjádřit. Já souhlasím. Rozhodně. Proto je to Dobře. strašně vlastně důležitá postava, i když jakože možná i pro diváka může být otravná tím svým hrozným štěstím a nadšeností ze všeho, Třeba pro ale prostě Pavla. to... No jako, A teď si jo? řekneme, jestli to třeba nevypovídá něco o Pavlovi. Protože Nezacházejme tam, prosím. Mr. Peanut Butter ti nastavuje zrcadlo. Tomu se Normálně. třeba tobě, na tobě samotném vadí. Nevadí. No nic, posuneme se. Moje Jo. emoce. Psychoanalýza. Pardon, já jim banán. Každopádně. Wow. No, k mistrovi Peanut Butterovi, co je strašné to skloňování, se váže ještě jedna postava. A to je Diane, která je vlastně propojená i s Bojackem, i s Mr. Peanut Butterem, whatever. A celý ten seriál vlastně začíná tím, to můžu říct, protože to je v první epizodě hned, že? To není spoiler. Přesně tak, jo. Že si Bojack právě, jak se říká, jak by se mohl zase zviditelnit, a jak by se mohl zase trošku třeba dostat na to výsluní, tak si právě Diane, která je žurnalistka, píše, tak si ji najme, aby napsala jakoby napsala jeho autobiografii za něj. A ona vlastně se začne k němu přibližovat a pozorovat ten jeho život. A taky ona vlastně nastavuje Bojackovi takové to zrcadlo tím, co ona... Dobře, já toho nechám. No a Děkuji. pak nám ještě zbývá jedna hlavní postava, tak já předám zase třeba slovo dál. Je Princess Caroline, musel jsem to vzít, humanoidní kočka, která je agentkou hollywoodskou, takže její práce je schánět dobrý herce a jakoby poskytovat jim práci v podobě nějakých vysokoprofilových rolí. No a to je prostě žena lomeno kočka, která doslova žije svou prací a tam je její smysl života a chce se dostat až na vrchol. Ale zároveň bych ještě tady doplnil, že hlavní podstatou té postavy, bych řekl, je hledání zase romantického štěstí. Že ona vlastně furt, skoro v každé epizodě si jako nachází, nebo po pár epizodách má vždycky nový vztah a většinou je takový zvláštní. Nebudu spoilerovat, ale třeba, že chodí s dítětem. A jí to vlastně strašně vyhovuje. Ale ani mi to to se nepřipomínej. nevědomky. Jo, já jenom, že... Že nechce vidět vlastně, jakoby, nechce vidět pravdu, no. Ona zase, jakoby, jde za tím štěstím z trošku jiného hlediska, jakože, jo, teďkom jsem šťastná, teď to vím, a vlastně nevidím nic zatím, prostě jenom to vlastně pozlátko toho Ale to je obalu. zase hrozně smutný na tom, že ona má prostě třeba těžký život. Ona je ze 12 dětí, že jo? Protože to je další věc, co je hezky reprezentovaná, to, že třeba kočky mají hodně koťat naraz. Tak princes Caroline má 11 sourozenců a prostě nikdy se jí nikdo moc nevěnoval. A když ona najde samozřejmě takhle nikoho, i když teda
to je někdo jiný, než za koho se jako ve skutečnosti vydává, tak jenom to, že se k ní ten člověk chová hezky a zdvořile a bere ji prostě na večeře, tak za to je ona schopná ho strašně milovat a přehlídnout jeho chyby. Což zase trošku vypovídá něco o ní, jak ona je zoufalá na to získat prostě nějakou tu lásku a to, aby ní někdo měl rád a staral se o ní. Je tam v celém tom seriálu strašně moc takovýhle věcí smutných o lidech, který ten seriál tak jako nenásilně předává takovou humornou formou, jako právě třeba tohle s tím dítětem. A pak vám vlastně dojde, to je vlastně strašně smutný, že jo? Ona prostě jenom chce, aby ji nikdo měl rád, protože ji nikdo nikdy nevěnoval pozornost. A proto je úplně ochotná to přelíčet. Vás to zabolí do srdce, je to jako kdyby vás kopnul kůní do hrudníku. Co? To je dobrý přirovnání. Bod jako, pro Pavla. Víš co, když už jsme s tím začali, tak jsem si říkala, že to nesmíme nechat plavat. A já jsem si tady ještě napsala poznámku, takovou hezkou, že je to, teda takovou hezkou, napsala jsem ji já, tak nebudu říkat, že je hezká, je to prostě poznámka. Ale je moc hezká. Co? Nic. A je to, já vám to přečtu, protože je v tom humor. Mám tady napsáno, seriál nás postupně vede od externího pohledu na BoJacka jako party animal, závorka, get it. Dovnitř jeho duše, až nakonec úplně pochopíš tragédii BoJacka a toho, proč je, jaký je. Já si myslím, že tohle ten seriál dělá ze všema. Že je to jako na začátku srandičky, srandičky, a pak vždycky přijde něco a ty si řekneš, nevím, pozoroval jste to taky tak nějak? Prožíval jste to podobně? Já myslím, že jo, nebo ta seriál, který mi přijde nejpodobnější BoJackovi, je podle mě Californication. Mm-hmm. Ale v tom Californication se to soustředilo fakt vyloženě jenom na postavu toho Hanka Moodyho. Jo. A skrz prostě něho jsme pocitovali jeho tragédii, že prostě vždycky udělá nějakou pitomost, nějakou chybu a zruší prostě veškerý vztah s určitým člověkem. Ale v BoJacku Horsemanovi já mnohem víc oceňuju to, že právě, jak jsi zmiňovala ty, že každá ta postava má v sobě ten tragický i ten vlastně šťastný vlastně počátek. Že vlastně se to soustředí pak na všechny postavy a rozvíjí je. Stejně jako tu Diane, i Mr. Peanut Buttera, že ten taky prostě zažije něco, co ho prostě nakonec jako na chvíli schodí, ale prostě, když to má ve svým podstatě, tak se z toho dostane během jako chvilky. Ale zaměřuje se to prostě na všechny ty postavy, což je mnohem lepší než Californication, který potom nakonec vyčpělo během tu sérii. Jo, no. S tím souhlasím. S Californication pak už to bylo fakt jako trapné. Takže Hank, get your shit together, please. Tady Pavel asi neviděl Californication, takže ho úplně nemůžeme zapojit do diskuze. Ale my, jako o nic nepřicházíš, věř tomu, že fakt je to docela na jedno brdo. Myslím, že by si to ani moc nelíbilo. Kvůli některým věcem. Tak jo. A to je tak jako úvod. Tak jak bychom ten seriál popsali. A já teda bych pomalu, jestli dovolíte, zkusila tedy nějak vynést nějaký verdikt na ten seriál. Jak se nám to líbilo a jak bychom to ohodnotili, jestli bychom to doporučili. A pak bychom se přesunuli do té spoilerové diskuze trošku víc do hloubky, kdy už pak třeba lidi, co si to nechtějí pokazit, tak nás můžou vypnout a nemusí poslouchat, až budeme prozrazovat záplatky. Co vy na to? Ok, děkuju, že jsi přijala tento plán. A jsem pro. Tak já jsem dělala, že to byl můj plán. Ale dobře. Já jsem si chtěl překazit. Tak jo. Pojďme teda na verdikt. Já bych tady s první otázkou se obrátila na Pavla, protože ten to viděl jakoby v nejposlednější době. A otázka zní, jak se to vyvíjí v průběhu sérií, je nějaká série třeba horší než ostatní? Kde ti přišlo, že to mělo ten nejlepší jako groove, kde to šlo nejlíp? No jako určitě bych řekl, že ten seriál se potřeboval najít, takže první série je taková vachlatá, myslím, že to je něco, co jsem se dočet, jakože různě a tam bych souhlasil. Já bych tady jenom, než tady budeš pokračovat, tak bych ocitovala ty hodnocení z Rotten Tomatoes,
kde ty čtyři série, co byly, tak jdou hodnocení 60, 100, 100 a 96. A na Metacriticovi zase od první do čtvrté série 59 a pak najednou 90, 89 a 87. Takže, jak říkáš, no, první série se shodnou i kritici na tom, že byla taková vachrolatá. A pokračuj. No a pak jako se to drží už i podle těch reviews. Samozřejmě u některých postav mi přišlo, že tvůrci tak nějak začínali ztrácet dobrý nápady, takže možná se tam začaly dít takové docela šílenosti, ale jako je pořád to bylo dobrý, no. Dobře, A tam dobře. se dostaneme spoilerové části. A Kozíš, ty jsi to celý neviděl. A ne, já jsem skončil za půlkou druhé série. Jo, Tam se takže to nějak jsi. začalo komplikovat vztah s Diane. Tam nějak jsem. Jo, to si prošvihnul ty zásadní věci. No, tak my ti je Jasně. vyspoilerujeme asi trochu. Nebo plánuješ se na to dodívat? No jako dostanu se k tomu určitě tím časem. Kozí je naše cílová skupina, ten se taky vždycky pustí až po tom podcastu. Dobře. Tak a moje zásadní druhá otázka je, jako, je to teda dobrý seriál? Kozíš, co bys k tomu řekl? Já si myslím, že je to dobrý seriál. Nebo jako mně se třeba ta první série líbila moc, protože na to, že je to ta rozkoukávací série, kdy zjišťujeme, jak funguje ten svět, jaký jsou ty postavy, tak mě vyhovovala v tom, že se tolik zase nebrali ty vztahy třeba toho Bojacka. Potom už se to prostě bere jako fakt ta romantická linka, tam přebírá prostě jako si tu hlavní roli. No, ne na Takže, dlouho, si myslím. Takže bych byla v aha. klidu. No a podle mě je to fakt velice kvalitní animovaná tvorba. Jako jedna z nejlepších současnosti. Kromě Ricka Mortyho. Rick and Morty! Pickle Rick! Přesně. Nice. Okay. Dobře, Pavle, je to dobrý? Já nevím, jak moc mám teďka zacházet do detailů a jako vyříkat, co se mi líbilo, co se mi nelíbilo. Je to No, možná... jako řekneš to bez spoileru, řekneš to velmi obecně, jaké aspekty se ti nelíbily? Dobře, můžu říct. Tak určitě bych začal tím, že není to komedie úplně. Není tam moc míst, kde bych se jako brutálně zasmál, jako u jiných seriálů Community a Ricka Morty třeba. To ne, ale je to velice dobrý drama. A má to i své vtipné momenty, takhle bych doporučoval to brát, ten seriál. A ještě teda, tomu se dostanu ve spoilerech, ale myslím si, že asi polovina postav by tam vůbec nemusela být a ten seriál by se mohl soustředit na ty zajímavé postavy. Podle mě aspoň. Takže tam podle mě jsou postavy, se kterými ty autoři moc jakože neví. A Silná slova. mohli je vyhodit v nějakém bodě. Silná No, takže slova z to úst zvláštního člověka. je. To jsou moje dva pointy. Ale je to dobrý. Abych to nějak uzavřel, je to dost dobrý seriál, tak. Já bych taky souhlasila, že je to dobrý. A pojďme se posunout k procentuálnímu hodnocení. Začnu zase teda Pavlem. Kolik procent bys dal? Ty jsi viděl Boužeka celého, takže viděl jsi ho v nejsoučasnější době. Takže budeš mít asi ten nejčerstvější názor. Tak nám pověz, kolik procent bys tomu dal? Já hlavně tady se vedu takový žebříček všech těch 80 seriálů, který jsou v našem seznamu a nějak jakoby mám je rozřazený podle toho, co se mi líbí víc, takže Bojackovi jsem na té škále dal 82%. Protože to prostě není úplně můj typ seriálu. Oceňuju to všechno, co se tam děje, ale jak už jsme tady poznali, tak vy dva tomu rozumíte daleko líp a možná některé ty jakoby vize a ty podstaty unikají mým mému vnímání. Takže 82%. Můžeš to specifikovat? Jako, nevím, čemu my třeba víc rozumíme než ty. Já si myslím, že jsi jako chytrý hodně. Takže ne, jste deep, jakože rozumíte těm pocitům těch postav asi, jak jsem tady zjistil, já jsem prostě jako hloubku neviděl ani. Dobře, to je fér. Jo, a tady je z mojí definice, já jsem hlavně o tom příběhu, no, dokážu jakoby ocenit ty postavy, jenom když je mi to někdo vtluče prostě do hlavy. A pak jako, že jo, ale sám to tam nenajdu. Okay. Kozíš, jak bys ocenil Bojacka podle toho, co jsi viděl? Kolik procent? No jako uvažuju nad 85-90, že jakoby ta zatíženost, jako mně se právě spíš líbí to, že rozebírali ty prostě postavy a jako spíš to pak jako šlo na tu psychologizaci,
než jako, že by tam byl nějaký silnější jako nosný příběh. Já bych tomu dal těch 90%, že podle mě je docela málo seriálů, který se právě snaží přistupovat k postavám tím způsobem. Dobře, tak děkuju, děkuju. To je hezké hodnocení. A vypadá to, že je řada na mě. A já se teď, jak se teď dívám na hodnocení seriálů, která jsem dala v minulosti, tak vidím, že se nemůžu bohužel podsunout nad 89%, což jsem dala Breaking Bad a víc než Breaking Bad se mi to nelíbilo. Já jsem to teďka slyšel, co jsi, jak to zhodnotila, že určitě jsou lepší, že to určitě není top. Breaking Bad si tam řekla. No, Breaking Bad není top. Mně se teď, co jsem viděla, teď nedávno se mi líbilo víc než Breaking Bad. Ale ne BoJack. A BoJackovi dám 87. Teď slyšíte zvuk klávesnice, jak stopoval zapisuje? Ano, ano, ano. A skončili jsme v průměru na 86%, což z toho dělá asi třetí nejlepší seriál náš z pěti. Po Breaking Bad a Rick a Morty. A Dextra, to je takový rozporuplný. Nechápu, proč Kozí musel dát Rick a Morty mu 102%. Ne, tam beru pořád 100, ale nechápu, proč. To je moje srdcovka. Tak já bych se dál zeptala, a komu byste BoJacka doporučili, pokud teda byste ho vůbec někomu doporučili, jakému typu člověka a ano, to je celá otázka. Kozí, začneš? Říkaj, jaká byla otázka? Komu bys BoJacka doporučil, pro jaký lidi to je, jaký typ člověka by se na to podíval? Tak asi já bych to doporučil někomu, kdo má už plný zuby seriálů jako klasických animovaných, který vlastně každá epizoda prostě něco jako Simpsony, prostě že všichni tam poumírají a pak se jede od znova každou epizodu. Doporučil bych to někomu, kdo má plný zuby jakýchkoliv seriálů, který se neradi soustředí na svoje postavy. A doporučil bych to každému, kdo trpí nějakým existenciálním problémem. S tím bych já hodně souhlasila. Takže vlastně pro takového průměrního vysokoškoláka. Já bych právě přesně BoJacka doporučila někomu, kdo se třeba potýká s nějakými takovými problémy, prostě s tím najít sem sebe, s tím problémem, jak třeba být v životě šťastný a jak se spokojit vlastně s tím, jaký my sami jsme a dokázat s tím žít. To není vůbec jednoduchý a občas to třeba vůbec nejde. A někteří lidi prostě ani nemůžou být šťastný, nebo nikdy nebudou moc šťastný, nebo nikdy nebudou pořád šťastný, ale to je třeba v pohodě, protože takový život prostě je. A mě to třeba osobně s tímhletím hodně pomohlo, s tímhletím přijímutím prostě reality. Protože si můžu říct, že aspoň nejsem tak na tom tak špatně jako BoJack. Takže bych každopádně a z trošku jako střízlivějšího hlediska, protože já vím, že vy nemáte moc rádi ty moje emocionální výlevy, tak bych, tak bych doporučila BoJacka někomu, kdo už má jako trošku nakoukáno a kdo na ty seriály se nedívá jenom jako takový tupý konzument, ale trošku si vybírá a už umí trošku věci sledovat. Protože někdo, kdo nerozumí nějakým vypravěckým technikám a těmhle těm věcem okolo toho, tak si z toho asi úplně za stolik neodnese, nebo to na něj tak dobře nezapůsobí. Jako na někoho, kdo se v této sféře třeba pohybuje. Tak, to je ode mě. A co Pavel? Tak já bych ten seriál, abych to ještě vzal úplně z jiného důvodu, doporučil každému, kdo má dost všech akčních věcí. Protože dneska se akce cpe jako do většiny seriálů a prostě tam čekáš, ale jakoby není potřeba, aby byla ve všech prostě. Určitě jdou konflikty řešit jinak, tak to je jeden pohled, jak k tomu přistoupit. A chtěl jsem říct ještě druhou věc. Nedoporučuju to někomu, kdo se chce hodně zasmat. To jako ne. Spíš se budete muset zamyslet. Tak. Dobře. Tak a teď se přesuneme do nějaké té diskuse trošku, kde už se můžeme dovolit nějaké spoilery.
Má někdo něco, co ho tlačí, co chtěl říct a nemohl? Já si počkám k těm postavám. Jo, dobře, Pavle, pojď do toho, prosím. Já Ne, já chci, jsem chtěl počkat. já chci, abys s tím začal, protože chceme, aby to mělo trošku organický průběh. A Dobře, já dobře, vím, dobře, že tak pojďme. ty k tomu Pojď máš tam co razit říct. kontroverzní názor. Todd, jako postava, co to do prčic je? Proč jsem se na to musel dívat? Jako, vysvětlete mi to, prosím. Co je Todd zač, proč tam je, proč je důležitý, že dělá jakoby divný nápady? A jak to posouvá děj kamkoliv. Tak. Vtipný. Ani mi to nepřijde vtipný. Jako Todd nikdy nic zásadního neudělal, ale je to zase takový, akorát to dokresluje Bojackovu osobnost hodně, no. To, jak on ho třeba sabotuje s tím, že mu prostě nastrčí tu videohru, že aby Todd nemohl dokončit tu svou operu. Ano, A ano. protože Bojack se chce cítit, že jako na tom není tak hrozně a chce mít doma toho Todda, který je na tom teda arguably, to se to nedá úplně říct, ale on si myslí, že je na tom Todd ještě hůř než on. Tak si myslím, že Ano, ano, proto ano, to to je chce. můj problém. To je zajímavé jenom kvůli jeho vztahu s Bojackem a to, co dělá Bojack ohledně Ale toho stavu. Ne to, ještě co dělá. pokud bychom to, se na to dívali z toho hlediska právě, že každá z těch postav hledá štěstí v životě, tak Todd má zase svůj unikátní přístup, jako, že vlastně on se ani tolik nesnaží. On se nesnaží vůbec nic dělat, ale přitom je vlastně šťastný. To je jako další úplně unikátní přístup mezi těma postavama. A jemu to prostě vychází v životě. Jako, víš co, bydlí v luxusním bejváku prostě s kamarádem. Když se pro něco nadchne, tak prostě vůbec netuší, co dělá, ale nějakým záhadným způsobem to udělá dobře. A to podle mě je taky docela jako samosobě nosný, že prostě v současném světě vlastně ani nezáleží na tom, co děláš, ale jakým způsobem to děláš, aby si jako měl úspěch. Tak se na to dívám. Také, zajímavý. Pro mě není absolutně zajímavý. Vůbec, vůbec. Já bych na druhou stranu taky s Pavlem trošku souhlasila, protože mě jako to taky absolutně nezajímá. Ale mám ho Také, ráda, dobrý. protože je vtipný a trošku to odlehčuje. A protože všichni jsou tak hrozně jako dark, ok, Mr. Peanut Butter, to ještě taky odlehčuje, ale on je zase zatížený jeho vztahem s Diane, který mě úplně taky emocionálně ničí. Takže mě tam Ne, ne. působí jako taky hezký odlehčení. No. Tak můžeme se rovnou přesunout k Mr. Peanut Butterovi. Povídej. Protože ten je udělaný právě strašně moc dobře. Ten má vlastní vývoj. Na začátku prostě ho vidíš jako hrozně povrchního člověka, zvlášť když jeho první scéna je prostě chci si povídat jenom s tebou Bojacku a okamžitě jde za někým jiným, tak prostě úplně tě to uvede do té postavy. Ale pak jako postupně odkryváš, že tam je nějaká hloubka v té postavě a to je super. Ale u toho ta hloubka není. Ten prostě dělá prostě jenom divné věci a má občas zápletku, která zabere 5 minut z epizody, ale nikam to nějak neposune. Jenom proto, aby se mohl zasát. Ale ta zápletka ani není tak vtipná. Já už jsem zase u Toda zpátky. Ale No, nevadí, Mr. pohodě. Peanut Butter za mě super. Jako jo, no. Ale tím, že Mr. Peanut Butter je pes, tak mi to trošku zkresluje na něj pohled. Protože mě pak připadá jako strašně jednoduchý, že se na něm jako nemusím ani moc zamýšlet, protože je to prostě... Protože jako žádnou hloubku mi přijde, že moc nemá. Nevím, jestli třeba vidíte jinak. Ale já třeba se s ním vůbec nemůžu nějak ztotožnit. Nebo s ním nějak moc soucítit, protože mně přijde strašně jednoduchý, no. Jako on je jednoduchý, ale ta jednoduchost spočívá v tom, že je fakt loajální a prostě hodný a snaží se udělat jakože správnou věc. Samozřejmě je snadno zmanipulovatelný, ale jako prostě charakter má velice kladný a snaží se dělat nějaký změny. Jo, a já jsem se s ním jako velice jako zpříznil v té epizodě, kdy vlastně přímo se ho Bojack ptá, jak to je, seš tak šťastný. A on mu to prostě na rovinu řekne, jako, proč bych nebyl? To je jako by ten krásný přístup prostě toho, že on si najde to štěstí prostě vlastně kdekoliv. To je hezký, ale mně to přijde strašně nereálný, protože to jako fakt dneska dokážou jenom ti psi, mi přijde. Nebo jestli znáte takový lidi, tak jako jim to strašně přeju. Strašně jim závidím. Jako Ale... takhle jednostranný určitě ne, ale jako znám takový lidi, kteří jsou jakoby podobní jako tady tomu typu. Ale samozřejmě jako každý má prostě svoje potom ty temné stránky, prostě, když už to jako taky nedává, že jo, a tak, ale může být.
Tak to super. Tak v tom případě to je taková naděje pro lidstvo, že takový lidi máme. No a kdo je teda vaše oblíbená postava? Kozís, kdo byl tvoje oblíbená postava v Bojackovi? Jo, no. Nebo kdo tě bavil, kdo tě zajímal? Tak jako nejvíc, sorry Pavle, nejvíc mě jako bavil to, jako já jsem tam viděl tu sérii a půl a tý první prostě jakoby tomu humoru vlastně zajevodil to u mě, že to byla jako taková jako oblíbená postava a navíc se v něm hodně vidím jako v takovém velkým prokrastinátorovi a Pařanovi, který jako nic moc nebere vážně. No, ale potom jako co jsem viděl dál, tak právě mě hrozně iritoval Peanut Butter, ale právě po té epizodě, kdy prostě přímo řekl vlastně jako, že je šťastný nehledě na nic, že si užívá ty little things, tak vlastně jako Peanut Butter podle mě je taková asi nejpřínosnější postava a pro mě jako taková nejbližší, že no jak si říkal, prostě ta naděje pro to lidstvo, tak nějak. Musíme být víc jako psi. Pavle, ty jsi měl nějakou? Teda... Povídej. Já bych reagoval ještě na Kozíze, ten právě teďka řekl ten problém s tím Todem, že viděl jenom vlastně ten začátek. Já bych řekl, že to se hrozně zhoršilo ke konci. Jestli můžu zmínit další nový pojem pro naše diváky, pokud to nebude moc, tak je to Flanderization. Vychází to z Neda Flanderse ze Simpsonu a je to takový ten příznak u postavy, kdy prostě seriál jde moc dlouho a z té postavy se stane vlastně jenom jedna její hlavní vlastnost, čili u Flanderse konkrétně ustoupily všechny ostatní povahové vlastnosti a je to prostě křesťan. Strašně moc. Takže všechny vtipy se točí kolem toho. No a u Toda podle mě to devolvovalo strašně moc ve třetí a čtvrté řadě k tomu, že prostě vymýšlí divný nápady, který se jakoby rozpadají, jsou absurdní, jako ne, ani nevtipně absurdní. A jo, já no, to je všechno, co je jeho charakter v té době. Dobře. Já musím nesouhlasit. Moje oblíbená věc na Bojackovi. A já se omlouvám Kozízovi, protože mu možná něco spojilno. Je to, ale není to zásadní plot point. Ale je to o tom, jak jsem mluvila, že Bojackovi, když se prostě něco stane, tak to má následky. A není to jako v Simpsonech, jak říká, že prostě někdo umře a příště se jede oznova. Ale tady jsou to vlastně dvě věci, které tohleto dokazují, které mám strašně ráda. A je to to, kdy, nevím, jestli to Kozíz už viděl, ale když je Bojack zamilovaný do Diane no. A ukradne, řada, že jo? Ukradne písmeno D z nápisu Hollywood. To jsi viděl? No. Jo, to jsem viděl. A od té doby, až úplně prostě už navždy, se Hollywoodu neříká Hollywood, ale říká se tomu Hollywood bez D. Protože prostě se to v té jedné epizodě stalo a pak už všichni v televizi, prostě všude už je jenom Hollywood a nikdo se nad tím nepozastavuje. Protože tak se to stalo a má to následky a prostě tak zůstane. A to mě teda strašně baví. A pak druhá věc, kterou mám teda, která mě úplně šíleně bavila na té nové sérii, teď nevím, jestli to byla třetí nebo čtvrtá, je, že v jednom díle se Todd a Mr. Peanut Butter rozhodnou, že nakoupí asi strašně moc tisíc cedníků. Och. A oni se jich ptají jako, a proč? A oni... Nevím, ale určitě budou prostě k něčemu užiteční. A pak je tam, a pak asi po 10 dílů, vždycky, když jsou u nich doma, tak je tam prostě záběr na ty plný krabice cedníků, který tam jen tak leží. A občas se někdo třeba zeptá, no a jako, co ty cedníky? Oni, ještě ne, payoff ještě nepřišel, ale určitě se budou hodit. A pak prostě na konci přijde ten payoff, kdy prostě se ty cedníky hodí. Ale je to prostě až za strašně dlouho, ale mě to tak, jsem se tak strašně líbilo, že si plánují ty věci takhle nadlouho a že se prostě drží toho, že když jednou něco udělají, tak na to prostě nezapomenou. Kámo, to bylo tak očividný, čemu buildujou, že prostě v nějaké epizodě je použijou k něčemu absurdnímu a bylo to jasný. Pro mě to payoff vůbec nemělo tohleto. Ale by to bylo tak awesome, jak oni pak jedou na té helikoptéře s těma cedníkama. Ne? Okay. Trošku, ale nebylo. Buildovali to moc dlouho a bylo jasný, že payoff tam bude prostě. Bylo by daleko originálnější, kdyby tohle to neudělali. Nelíbilo se mi to, tohleto. Bylo to strašně moc on the nose. Strašně moc. To strašně líbilo. Mě to úplně bavilo nejvíc se všeho, co se kde stalo. Se mi to strašně líbilo.
Anyway, já jsem teda odbočila od těch postav, já se omlouvám. No, v Ale pohodě. chtěla jsem říct, že já mám ráda ty ženské postavy. A mám ráda Diane a mám ráda Princess Caroline. A tu Princess Caroline za stolik ne, ale obě mají prostě něco, co, v čem já se třeba najdu osobně. A to, jak oni zápasí s tím, aby měli tu lásku a tohle, aby našli prostě to pravý, ale zároveň sami sebe realizovali, tak si myslím, že to může být užitečné pro prostě spoustu holek a žen, který se na to dívají a který díky Princess Caroline a díky Diane, který jako zápasí třeba s tím jako láska, kariéra, tohleto, tohleto, rodina, něco, takže jim to prostě může ukázat, že jako v tom nejsou sami a tak. A že všichni to mají těžký. Všechny ženský to mají pravděpodobně těžký. Takže proto já mám ráda ty dvě mařky, jak se říká tady u nás v Brně. Oh. Tak, no tak a... Já jsem ještě neřekl svoji oblíbenou postavu, myslím. Ne? Jo, tak vidím. Jestli můžu. Jako kromě Boujacka, který ten seriál tahne, a ten seriál by klidně mohl obsahovat jenom jeho podle mě, ale to je taková levná odpověď, takže nejoblíbenější postava je Princess Caroline, actually. Protože je strašně, strašně zajímavá. A dál? Já se snažím vymyslet proč, ale její zápletky mě zajímají. Prostě je to takový hodně reálný, kromě teda toho dítěte převlečenýho jako dospělý člověk, což jako, prosím, co to má kurně být. Ale, počkej, co? Jakým městě neslyšela? Já nevím, jak se jmenovala ta postava. Ten její přítel, jak jsou tři kluci postavení na sobě, nebo tak. Jo, no. Denis? Vincent? Já nevím. Jo, to je pravda, no. Tak to je podle mě hrozný. A trvalo to tam až moc, moc dlouho. Nebylo to vtipný ani na vteřinu, podle mě. Nebo pro mě aspoň. To bylo super. To bylo za první bizár a za druhý prostě jako to úplně ukazuje prostě ten závoj toho, že prostě ona jako odmítá vidět to, co je pravda a prostě spíš si tak alternuje tu realitu. Ne? Podle mě to bylo přesně jako v rámci té postavy. Jaká ona je. Že ona odmítá vidět prostě to, co je jakoby doopravdy. Proto všem dává furt ty nový šance i Boujackovi a tak. Tak jasně, ale chápu, Princess Caroline. Dá se s ní sympatizovat dobře, má takový jasný příběh, prostě chápeší. A má vždycky takový ty dobrý závěry, pak je prostě hrozně osamělá, potom se třeba má nějaký úspěch nebo tak. Ale zase nesabotuje sama sebe, prostě snaží se, sež to jde, když to Boujack je třeba hrozně pasivní, tak proto může být princes sympatičtější. To je pravda. Boujack se radši ubíjí k smrti prostě. No, tak. Takže asi proto. Tak jo. Chceš někdo říct nějakou postavu, kterou mají rádi, nemají rádi, někoho vypíchnout? Character actress Margot Martindale? Anyone? Super. Strašně dobré. Ne, tak v tom případě bych se posunula na nějaké momenty důležité, oblíbené. A napadne vás, když se řekne nějaký zásadní moment nebo nějaká epizoda, která na vás fakt zapůsobila nebo vás něco zanechala. Já mám začít, jo? Jo, prosím. Já jsem, mě tam bylo strašně moc momentů. Já prostě s těma lidma, nevím, jestli je to tím, že mají podobné některé vlastnosti jako já a že hodně řeším tyto emocionální problémy, ale třeba na mě působilo strašně moc západka Diane, která jako řeší, jestli má zůstat s mistrem Peanut Butterem nebo jestli s ním nemá být, protože on je jako vlastně jenom pes. A ona je člověk a jestli je jakoby ochotná třeba obětovat svou kariéru nebo tak, aby s ním mohla být. Blablabla. To už jsem vlastně všechno říkala, ale nejvíc zásadní dojem ve mě zanechalo finále čtvrtý řady, který teda Kozís neviděl, takže úplně o tom nemůžu mluvit, ale ta epizoda, nebo to je předfinále, a i to finále potom bylo strašně úžasné, ale ta epizoda Time's Arrow, kde se prolínají prostě flashbacky Bojacka a flashbacky jeho matky, která je zároveň prostě už jako má demenci, nebo jak se mu říká, je senilní, a takže si na ty věci dost jakoby nepamatuje. A v té epizodě prostě vidíš jakoby celou minulost Bojackovy rodiny
A je to všechno takové prolinuté dohromady, takže občas nevíš, kterou zápletku zrovna řešíš, ale všechno jsou to velmi silné zážitky. A právě v té čtvrté řadě to vykulminuje k tomu, že pochopíš úplně, proč je ten BoJack takový, jaký je a co ho k tomu přivedlo. A pochopíš, že on je prostě jenom obětí těch svých circumstances, těch podmínek, ve kterých vyrůstal a tak. A zároveň začne sympatizovat i třeba s jeho matkou, která je vykreslena jako největší záporák, ale taky pochopíš, proč ona je taková, jaká je. A zanechalo to ve mně obrovský dojem toho, že vlastně nemůžeš soudit lidi. Nemůžeš soudit lidi. Jako můžeš, ale neměl bys, protože ono většinou je tam daleko víc, co prostě nevidíš. Jsem se rozkecala, Ale že? dobře. Tak, někdo další? Jako jestli nemáte žádné zásadní momenty, tak to můžeme překročit. No jako já se přidám k tomu, Přeskočit. že ta epizoda byla zajímavá hrozně, no. Dobře, dobře napsaná. A jinak mě nenapadá nic konkrétního, sorry. V pořádku, úplně v klidu. Zkusíš taky ne? Já nevím proč, ale mě se docela zaralo do paměti, to myslím, že bylo přímo i z první série, dokázal jsem toho fakt docela málo, ale jak tam byla ta malá holčička, co s ním vlastně hrála v tom Horse in Around, Ah, vlastně jak se Sarah objevila, Sarah Lynn, Lynn. aha jo, jméno, Sarah Lynn. no, ale právě jako jak byla taky jakoby vlastně žije úplně stejný život jako ten BoJack a vlastně na konci o ní stará. Já jsem se furt prostě bál, že on se s ní vyspí a bude to prostě něco dosti strašného. A byla tam jako taková, nevím, no, jako strašně nepříjemná atmosféra z toho dílu a jakoby z toho vztahu jeho k ní. Tak jako, že se o ní nakonec začal vlastně starat, jakž tak, když to vlastně nejde, ale jako, že taky nějaký uvědomění si pro toho BoJacka, jakože ještě na tom není tak úplně nejhůř. No. Něčem mi to prostě utkvělo v paměti, dej ten díl. Já jsem si vzpomněl na něco, o čem můžu mluvit, když tak. Tak vyjde. Dobře, tak BoJack a celá ta jeho vlastně minulost s tím jeho parťákem Herbem, Jo. který pak vlastně má rakovinu a umírá, tak jakoby a potom, když se vrátí, já zapomínám na jméno Jo, tý to bylo jelení dobrý. ženský. Charlotte. Ne. Charlotte, super, Jo, jo? Charlotte. Jo? No tak když jakoby rozhodne, ač má teda ten svůj film ve výrobě, tak utíct prostě za ní na venkov a ignorovat to, tak to je prostě dobře impactful epizoda, kde prostě dělá špatný rozhodnutí za špatným rozhodnutím a fakt to na něm nechá obrovský Ale. stopy. To Kozis určitě ještě neviděl, takže nebudu rozvíjet, Jo, ale... no, to je Escape from LA. To je velmi, velmi oceňovaná epizoda. Že to není to přehnaně udělané, je to realisticky právě, takže dobrý docela. Tak. No, to jsou zásadní epizody. Time Zero, Escape from LA a pak ještě Love in That Cali Lifestyle, ale to asi vůbec nebudeme začínat, protože to otvírá hodně spoilerů pro Kozíze. Takže já bych se pomalu blížila ke konci a zakončila bych to třeba otázkou, jestli je tam teda nějaké poselství, nebo jestli prostě je to jenom o tom, že je život zlej. Co myslíte, děcka? No, já... To jsme podle mě jako už tak jako nakousávali během si celý tý naší to diskuze, jakože Tak pojďme zkusit nějak rychle. jsou tam jako fakt momenty prostě, že life sucks a nedá se s tím vlastně nic dělat. Když se člověk snaží, tak prostě stejně vlastně končí ve sračkách, vypípejte potom, ale, a teď se nevypípáváš, teda. Ale a občas, když se ani jako člověk nemusí prostě snažit, nebo život je plný prostě krásných momentů, ale jakoby i těch těžkých, no. Je to prostě, je to právě, je to takový hodně o těch všech stranách toho života. Tak to A jo. každý se s tím prostě jako popere sám. Pavle, máš k tomu něco? Pro mě, jasně, teda jako řekl to hlavní, co jsem tak já chtěl říct, takže teďka vařím z vody, ale řekl bych asi, nutí tě to víc si uvědomit, že ostatní lidi mají taky své těžké historie a těžké okolnosti a jsou na tom prostě úplně stejně jako ty. Hezky. Takže se nemůžeš právě jako BoJack sám sebe ničit, protože jsi na tom nejhůř v uvozovkách, ale není to tak. Super, já si myslím, že skvělý.
Obojčíkovi je toho strašně, strašně moc, co bych já chtěla říct. A epizody, o kterých bych chtěla mluvit, jako je, nevím, jak se to jmenuje, Stupid Piece of Shit, se jmenuje ta epizoda, kdy celou dobu posloucháš jenom Bojčíkův interní monolog, který on si říká sám sobě, jak je hrozný a tak. A pak ta epizoda pod vodou, nevím, jak se teď jmenuje, a tak dále, a tak dále. Ale bohužel už nemáme další čas. Jediná věc, co nám tedy zbývá, je vám poděkovat za to, že jste se mnou dnes o Bojčíkovi takhle krásně podiskutovali. Bylo to super. Já ten seriál mám strašně, strašně ráda a moc jsem si to užila. Takže teď bych jenom chtěla poprosit Pavla, aby se teda ujal slova, abychom mohli vybrat seriál, o kterém se budeme bavit příště. Tak jo, tak abych zrekapituloval, jestli chcete nějak upravit seznam seriálu, tak máte poslední příležitost, protože z toho budu tahat teďka. Z minulých epizod máme jeden hlas pro Community, který má váhu 8, čili jenom Kozízo asi neviděl celý. Kozízo jediný neviděl celý, takže má váhu 8 a potom jsem já nominoval Čaká, dodal jsem mu dva hlasy už postupem času a ten má váhu 9. No a teďka, protože jsme ho viděli všichni komplet. A teďka teda každý dá jeden hlas jakýmukoliv seriálu ze seznamu. Já bych zkusil mistra robota. Cool. No jako muselo to jednou přijít, segra. Jo, ale byl bych jako velice kritický vůči tady tomu seriálu. Super, my taky, teda já aspoň. Po té třetí sérii to jako ježišmarja. Super, tím líp. Tak toho jsme... Počkej. Segra, ty jsi ho neviděl celýho mistra robota teda. No, jsem viděla první sérii a víc vidět Ok, nechci. takže váha 8, dobře. No. Já bych chtěla nominovat Better Call Saul. No, samozřejmě. Hey, nice. A to už má váhu 9, protože jsme viděli všichni. No a já dávám další hlas Chuckovi, svému favoritovi. Tady už má 3 hlasy, takže teďka se napíšu tabulku čísel. Tak, spouštím náhodný generátor číslem a příštím seriálem je Community. Jo. Takže se kde si připisuje další vítězství, no a příště se teda budeme těšit z Community, tak. Tak jo, takže Tak jo, tak komunita. jo. Přesně tak. Takže, prosím vás, co byste chtěli doporučit našim divákům, než se rozloučíme? Já bych divákům doporučila, že pokud poslouchali až sem, tak napíšu do komentářů hashtag Jana Pazerová pivo 2K18, protože už máme nový rok a naše kolegyně herečka Jana Pazerová mi koupí pivo. To si předběhla trošku, ale dobře. Tak Luis. No, vzhledem k tomu za prvý, že je to ta první podcast v novém roce, tak všechno nejlepší nového roku. A šťastný nový rok. I. Tak, i vám zúčastněným, i vám posluchačům. A pokud byste si chtěli poslechnout Kozíze v Českém rozhlase, tak vám doporučuji pořad Zelený ring Oho. na rozhlase dvojka. Jsem tam k dohledání. Hustý. Tak ten už to je kam dotah. Táhnu, Maruško, táhnu. kde? Dost dobrý, Jo, Kazis, no. dost dobrý. Maruško, kde najdou tebe? Mě lidi najdou v Brně, v Na. baru Imigrant, trávím tam celý svůj život. A tak, nebo třeba na internetu, na mém Instagramu @dupisek. Tak mě můžou sledovat. Dobře, tak jo, vážení diváci, děkujeme vám za pozornost, doufám, že se vám to líbilo. Kdybyste nám cokoliv chtěli sdělit k formátu nebo nějaký připomínky, tak vždycky se chceme rádi učit, takže se prosím ozvěte. Budeme rádi za každý komentář, like, share, všechno, co jde. Kde nás najdete? A pouk. A pouk, hlavně pouky. Výborně, nebo kopytem do ksichtu, že jo. Jo. A náš hlavní... Výborně. Náš hlavní portál je na nahrávkyovčíbabičky.wordpress.com, kde najdete všechny epizody tohoto podcastu, plus nějaké názory ze zákulisí, většinou moje, ale tak neříkám, že nejsou zajímavý, že jo? Náš Facebookový portál je www.facebook.com/pspictures, což združuje náš podcast a naše filmové studio. Na YouTube nás najdete na kanále Nahrávky ovčí babičky, tak to je snadno dohledatelné, ovčí s V a ne s F. A můžete naposlat e-mail na prasopes.pictures@gmail.com a víc tě to fakt nenapadá. Prosím, pošlete nám e-mail. Ano.
Tak děkujeme moc a těšíme se příště. Community. Zatím. Čau, čau. A díky, že nás posloucháte. Slyšel jsem, že už je vás přes 50. To je mazec.